V závěrečném utkání Krajské ligy juniorů se utkali na zimním stadionu v Kralupech domácí hokejisté se svými soupeři z Berouna. Hráči hokejového klubu Kralupy měli své obvyklé modrobílé dresy, berounští hráli v červených dresech. Beroun nemohl domácí tým bodově předstihnout, ale šlo o utkání pravdy. V tabulce byly Kralupy na prvním místě, druhý byl Beroun. Ve druhé třetině začali hosté náporem. Výsledkem bylo vyrovnání na 1-1. Střelcem byl Gracias se sedmičkou. Viděli jsme tvrdé, ale nezáludné souboje. Při jedné ze skrumáží před brankou Berouna se prosadil domácí Fischner s 28 a dostal Kralupy do vedení 2-1. Po několika dalších minutách dramatické hry kralupští dokázali využít přesilovku a Roubal s 22 za asistence Janovského a Janče zvýšil vedení domácího týmu na 3-1. Oba týmy vycházely ze zajištěné obrany a čekali na svoji příležitost. Ta přišla a nejlépe ji využil kralupský minařík s 23 za asistence Maříka se 17 a Kučery s 11. Domácí se ujali vedení 4-1. Kralupští hráči měli lepší herní projev. Berounští těžili z bleskových breaků, které musel řešit Prášek v domácí brance. V závěrečné třetině se podařilo překonat mladého s 20 v brance Berouna, Minaříkovi s 23 a domácí vedli už 5-1. Tempo hry se zvolnilo, přibylo však drobných šarvátek, když občas některému mladíkovi bouchly saze. Rozhodčí to ovšem nekompromisně trestal v duchu pravidel a tak se trestné lavice občas zaplnily. Pokud se ovšem hráči věnovali hře, viděli diváci rychlý a pohledný hokej vedoucích celků krajské juniorské ligy. Bohužel byli i tací hráči z Berouna, kteří dostali za své vystoupení osobní 10-minutové tresty. Při jedné akci Kralup neudržel gólman Berouna puk a dorážkou zvýšil vedení domácích na 6-1. Střílel Roubal s 22, asistoval Janovský. Berounští bez ohledu na skóre dál bojovali. Výsledkem byla změna skóre na 6-2, snížil vedení Kralup vrátil po asistenci Kroupy. Berounští dokázali také využít svoji přesilovku. Snížili vedení Kralup na 6-3. Autorem branky byl zahradník s 19. Hra se přiostřila a pohledný hokej se vytratil. Skóre utkání uzavřel domácí Kašpar s číslem 5 po asistenci Kučery. Domácí v utkání pravdy byli lepším celkem a zaslouženě zvítězili. Po skončeném utkání předal Ota Pátek, předseda dozorčí komise Krajského hokejového svazu, přeborníkovi Krajské juniorské hokejové ligy pohár za vítězství ve skupině. Naše sportovní zpravodajství vítězům upřímně blahopřeje.